Zdravím, já jsem Superkravaťák a vítám vás u dalšího replaye ze hry World of Tanks. A tentokrát to bude mapa Vichřice a po nějaké době se vrátíme ke stroji s názvem T-150, což je sovětský těžký tank, šestkový tedy, který má právě u mne naloudován gold. A je to z toho důvodu, abych neměl problém nejenom všechny probíjet, ale hlavně ta rychlost té střely, která se právě teď docela vyplácí, byť na takhle krátkou vzdálenost to až tak poznat nebude. Nicméně, tenhle ten stroj je jeden z těch, u kterého jsem se pokoušel o 3 znaky. Jak vidíte, mám tady v téhleté chvíli na tom stroji 2. No a chtěl jsem tomu podřídit všechno, jenže to bych nesměl střílet jako trotl teďka na 59-16. V každém případě chtěl jsem co nejvíce v takovémhle stále velmi dobrém matchmakingu si toho nastřílet. A proto jsem se vrhl tady do boje v podstatě osamocem, nechal jsem tam tu ARL a KV1S. Máme dvě KV1S, jedno KV1 a jedno KV1S, aby si tam bojovali sami a já měl pro sebe co nejvíce damage, který mi nikdo nebude narušovat. Možná ten Chaffee, co si tam hraje na J3 na toho snipera, ten je tam opravdu velký borec. No nicméně, vidíte, že ten řekněme poměr těch APček vůči APC je nezvykle nakloněn na stranu goldu a to mě ale vůbec netrápí, protože když tedy probiji a trefím a udělím poškození, ne jako teď, kdy udatný Chaffee mi ho ustřelil, těch 40 HPček, tak mi nevadí, že nastane nějaký ten prodělek. Vidíte, že jsem si tady nacpal ještě žrádlo. No, ale to pak nebudu vozit, protože ta investice je zbytečně velká a nevyplatí si to. Nicméně, tenhle ten stroj, ale ta šestka těžká, to je velmi, řekněme, kvalitní pořád a velmi pro mě i zábavný stroj. Máte pancíř, sklopení dělá minus 7 stupňů, tak je solidní. Parádní alfa 300 na tier 6. Co si přát víc, například taková M6 může povídat, co si přát, co se týče alfy. Schválně jsem se na ně naplácnul, aby v podstatě nemohl mě nějak objíždět. A neměl moc místka mě trefovat. Tady samozřejmě to využití goldu bylo nesmyslné, ale skutečně o to mi nešlo, o nějaký ten lehký prodělek, protože zase, když si nastřílíte, tak s prémiovým účtem toho moc neproděláte. Přes 2000 poškození zatím, přes 1000 na Dingano, pancíř tady funguje, ještě k tomu dělu. Máte tu 107 mm, 167 penetrace se základní municí. Ta přesnost je taková typicky ruská, ale když doměříte, tak trefíte 296, jsem vzal S-51, proč ne, bezmála už 2400 poškození a to vám zaručí, že opět poskočíte o nějaký ten stupínek výš na znacích, respektive přiblížíte se těm dalším znakům. Tady SU-152. Opět 295, to poškození naskakuje parádně, to se mi na tom stroji líbí. A i když není to nějaký rychlík, tak je to pořád takový jakože multifunkční stroj, není to úplně stroj, který by nějakým způsobem byl prostě použitelný jenom v jednom směru. 355 do toho ojka, viděli jste, on tam má také dva značky. Jinak tohleto video má sloužit i jako takový otvírák pro to, že já se chci věnovat tankům, na kterých mám 3 znaky, méně než 3, to by asi nemělo smysl. Každopádně na tanky, které mám, nebo kde mám 3 znaky, tak udělám takové speciální replay, bude to takový speciální miniseriál. Snažím se ten seznam těch tanků rozšířit, on ještě není některak extra bohatý, ale myslím si, že už je na co koukat, takže pokud to bude mít nějaký úspěch ty počáteční díly, tak budu samozřejmě v tom pokračovat. Ale to nemění nic na věci, že jsme vyhráli, tankista hrdina, velká ráže a spojenec, tyhle ty medaile jsem získal. No a kdybych se měl vrátit k tomu, co jsem nakousl, tak tady očekávejte miniseriál ke třem znakům.
Bude to skutečně nějakou formou ne vůbec pravidelných videí, zkrátka nějak, když budu mít chuť, tak si vezmu tu bitvu, kde jsem na nějakém stroji získal 3 znaky. Uvidíme, jestli vás to bude zajímat. Můžete to napsat i do komentářů pod toto video, jestli vás to zajímá, nebo jestli vás to vůbec nezajímá, chcete vidět třeba standardní replay, nebo návody, nebo recenze. To by bylo všechno, T150, kvalitní stroj, 167 penetrace se základní municí, s tím se dá žít, 217 s goldem, zkrátka vaše úloha proti těm osmičkám už je trošičku omezená, jinak recenze na tento stroj v popisku tohoto videa hledejte, odkaz jako vždy tam naleznete. Určitě se podívejte. To je úplně všechno, já doufám, že se vám replay líbil, pokud ano, budu rád, když dáte like, budete toto video sdílet, nebo dáte mému kanálu odběr, podívejte se také na Facebook, no a já se budu těšit u dalších replayů, recenzí a samozřejmě také návodu z vodka, mějte se.